No, vlastně je to takový prostý, obyčejný příběh. Tak, jak to v životě chodí. Pravidla na kvadrát! Výplod šílence! Debilní paskvil! Já jsem Díša. To mě nezajímá, člověče. Neumětelové! Nýmandi! Pojďte Nuli. Dál. Dobrý den. Prosím. Posaďte se. Děkuji. Tak to budeme točit. Opravdu? Ano. Už je to v produkci. Všichni byli nadšeni. To byl produční. Ten, co to byl. Ano. Ovšem, my jsme se dohodli na tom, že to musí být velkolepá, výpravná, hudební podívaná. Prostě